Nejvyhledávanějším místem v Hustopečích během letních dnů je městské koupaliště. Ve středu 25. července praskalo ve švech nejen díky obzvlášť horkému dni, ale i díky dětské párty s pohádkovými postavičkami. Atrakce jakoby takové vyloženě jsme netvořili na letošní sezonu, ale pořádáme tak, jak každý rok nějaký zábavní odpoledne pro děti, tak jak je dneska, jak vidíte za mnou, ta odezva na to je, takže děláme pro děti takovou tu diskotéku, máme tady malování na obličej, máme tady skákací hrát, máme tady kolotoč, máme tady nějaké zábavní hry pro děti, do toho samozřejmě to, že dneska to počasí vyšlo, nebo zaplať pánbu, že vyšlo, takže si myslím, že by to mohlo být pro ty děti zajímavý, atraktivní a teď nám do toho začíná pršet. A opravdu, uprostřed programu se nebe nad Hustopečemi zatáhlo a spustil se přívalový déšť, před kterým malí i velcí návštěvníci rychle utekli. Po půl hodině se však vrátilo sluníčko a párty tak mohla pokračovat dál. Intenzivní přeháňka výborně ilustrovala celou letošní koupací sezónu. No, letošní sezóna je tak, jak to sluníčko. Jednou svítí, jednou nesvítí, takže dá se říct, že teploty by byly letní, ale vzhledem tomu, že to počasí je takový to oblačno polojasno, s těmi přeháňkami, tak je ta sezóna taková zatím, ne že by byla vydařená, je to typické léto, ale pro nás, pro ti, kteří provozují koupaliště, žádná sláva. Je to docela studený, mohlo by to být teplejší, ale jinak jako v klidu, pohodička. Když to vemu pospátku, tak dneska to je takový, jakž tak. Až vlastně teďko má přijít ta vlna, tak doufáme, že tady budeme častěji. No. Fronty u pokladen jsou tak letos na koupalištích spíše výjimkou a přednost mají jiné aktivity. Pracuji na zahrádce, pomáhám to, sbírat meruňky jsem sbírala. Na poli sbírám ohárky. Normálně kola, na kolech jezdíme, celá rodina. Pro zarité milovníky plavání a vodních radovánek je v Hustopečích za nepříznivého počasí k dispozici i krytý bazén. Samozřejmě se snažíme vystřít, že v okamžiku, kdy se nám to počasí nějakým způsobem hatí, tak otvíráme krytý bazén, ale nedá se to porovnat, protože na návštěvnost letního koupaliště se řádově pohybíme ve stovkách a návštěvnost krytého bazénu je v desítkách lidí. Ať už bude zbytek koupací sezóny jakýkoliv, jedno je jisté. Od září se celý areál plaveckého bazénu uzavře a na řadu přijdou nutné a dlouho vyhlížené rekonstrukce. Teď jsem se právě dozvěděl takovou čerstvou informaci, že bychom měli začít opravovat zázemí krytého bazénu, takže od září řádově do konce prosince bude krytý bazén pro veřejnost a pro plavecké oddíly uzavřen, s tím, že by se nám měla podařit udělat rekonstrukce zázemí, což jsou toalety, šatny, vzduchotechnika, elektrika, voda a takový ty základní inženýrské sítě.